Budova kulturního centra Lovoš v Lovosicích prošla zatím poslední částí rekonstrukce. Ta se týkala střední části komplexu, kde se původně nacházel obchod s konfekcí a kde nyní vznikl nový hlavní vchod do prostor recepce kulturního centra a galerie. Prostory klubové části a kanceláří v prvním nadzemním patře prošly částečnou úpravou, malováním a položením nové podlahové krytiny. Kulturní centrum Lovoš se tak může pyšnit dalšími divizemi, kterými je kromě Lovo divadla a Lovo kafé, nově také Lovo galerie a Lovo startup. Celý novotou zářící komplex tedy mohl být slavnostně otevřen a bude místní i přes polní lákat na bohaté nejen kulturní dění. Dnešním dnem slavnostně otevíráme Centrum kultury Lovoš, obrovský objekt s obrovskou nabídkou služeb a možností. Veřejnost jistě již zná fungující kulturní kavárnu, nabízející hudební program, filmové večery, skvělou kávu, naše vlastní dorty. Samozřejmě součástí kulturního centra je nově zrenovovaný sál, kde pořádáme divadla, plesy, koncerty, taneční zábavy a všechno možné kulturní vyžití. S tím samozřejmě budeme pokračovat nadále. Dále nám vznikla nová galerie, kde budou pravidelně probíhat výstavy ať už známých, nebo regionálních, či místních fotografů, malířů, umělců. Vznikl nám také nový cowork, Lovo Startup, kde bude možné si pronajmout stůl za nějaký menší poplatek pro začínající podnikatele, firmy, kteří hledají prostory pro podnikání. Tyhle ty všechny informace lidé najdou buď na našich webových stránkách, nebo přímo osobně tady na nově vzniklé recepci, která je součástí právě této nové galerie. První práce na rekonstrukci objektu začaly již v červnu roku 2017. Myšlenka na razantní změnu bývalého kulturního střediska, restaurace a dalších prostor je ovšem stará již bezmála 7 let. My jsme měli základní ideje, že jo? My jsme třeba věděli, že tady má vzniknout jakoby nějaký multifunkční prostor, chtěli jsme galerii, chtěli jsme kavárnu, v té kavárně jsme chtěli mít takovou tu ten open mic, kam by mohli chodit muzikanti, aby tam mohli chodit básníci, začínající a tak dále, aby tam mohli lidi chodit na zákusek, na kávu. A teď s těma ideama vlastně jsme našli paní Moniku White, která vlastně byla designérkou litoměřické kavárny s Párou, která z nás taky způsobem nadchla velice. A s nima už jsme se potom začali dohadovat na těch konkrétních konturách a na tom konkrétnu. Ústřední sál centra se dvěma novými bary a renovovaným foyer byl slavnostně otevřen u příležitosti 8. reprezentačního plesu města Lovosice 10. března roku 2018. Kavárna, startup a místnost pro děti byly dokončeny na jaře letošního roku a nyní se tady dočkaly renovace i prostory recepce a galerie, kde se odehrála stavebně nejnáročnější část celé rekonstrukce, a to vybudování nového schodiště. Pro architektonicko-designerskou dvojici Moniku a Michaela Whiteovi byla rekonstrukce kulturního komplexu v Lovosicích výzvou i prací plnou překvapení. Takže jsem byla hrozně překvapená, protože vlastně to byly 3 budovy dohromady, které nebyly ani propojené a hodně zanedbaný to bylo, ale zároveň to na nás dejchlo jako místo, který má vlastně obrovský potenciál. Jednak v prvním patře byl ten art dekový sál divadla, který vlastně zvenku vůbec není vidět, takže když tam člověk vešel, tak opravdu byl najednou úžasu, co to je uvnitř té budovy. A pak byl prostor opuštěné té restaurace 5. cenové skupiny, jak říkal pan starosta, která měla sloupy a architektonicky to vlastně bylo zase úplně něco jiného a hrozně zajímavý. Takový to sepětí 70. let, 19. století, art deca. Takže pro nás to byla velká výzva. Tak, samozřejmě tím, že to byla rekonstrukce, tak došlo ke spoustě překvapení. Například dneska v kavárně jsou odhalený cihlový zdiva, které původně měly být s omítkou. A když jsme zjistili, jak ty zdi jsou krásný bez omítky, tak jsme se rozhodli to nechat takhle. Rekonstrukce první etapy kulturního centra Lovoš, tedy hlavního sálu, stála město 5 100 000 korun a stejně tak jako druhou část, tedy kavárnu, startup a galerii s recepcí, zrealizovala společnost LT Bau z Litoměřic, která vyhrála obě výběrová řízení. Druhá etapa stála městskou kasu 8 400 000 korun.